Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 22. dubna. V litoměřickém Kauflandu je nainstalovaný rouškomat. O víkendu proběhnou v Roudnici nad Labem první farmářské trhy. Bilancování a naděje štětského fotbalu. Oprava na učné stezky loupežníka Štětky ve Štětí. Také v Litoměřicích už mají vlastní rouškomat. Najdete ho u obchodního centra Kaufland. Rouškomat pro Roudnici vyjednal místní koordinátor dobrovolníků Martin Topš a litoměřicím tím již značně usnadnil realizaci. Stejně jako v Roudnici se totiž zprovoznění rouškomatu ujala společnost Delikomat nápojové automaty a stejně jako v Roudnici je přístroj u Kauflandu. Bylo to určitě významně rychlejší, jednak už kolegové ze servisního střediska v Chomutově v podstatě věděli, jak automat připravit, jak nastavit spirály, jaká byla cena a tak dále, to znamená, ta příprava byla určitě rychlejší. No a my jsme spolu mluvili s panem Topšem, mám ten pocit, minulý týden někdy na začátku, to znamená po týdnu v podstatě dneska proběhne realizace. Určitě to pro nás není obchod, protože to děláme opravdu pro to, abychom pomohli v rámci distribuci těch roušek. A vzhledem k tomu, že jsme velký vendingový partner v České republice a ty stroje máme, tak se naše nejužší vedení rozhodlo, že je poskytneme v rámci tohoto projektu. Oni v podstatě v původním záměru slouží k prodeji v podstatě cukrovinek, nápojů a baget, to znamená klasicky potravinářství. To znamená, bylo potřeba změnit část těch spirál, upravit šuplíky, v podstatě kompletně nacenit ten automat, protože tam je i jiná cena, jednotná. Ale nic jako extra zásadního to nebylo. Myslím, že kluci ze servisu se na tím jeden den sešli, upravili to a dali to dokupy, takže velké díky jim. Automat vydává ručně šité roušky, a to za jednotnou cenu 50 korun. Zakoupením roušky podpoříte litoměřické neziskovky Diakonie a Naděje. Naděje se také bude starat o chod a náplň rouškomatů. Teďka svoje služby už máme víceméně pokryty rouškami. Klienti i zaměstnanci jich mají v podstatě dostatek. A nějaké roušky nám zbývají, takže pro nás je to dobrá možnost, jak je nabídnout veřejnosti, aby si mohli koupit roušky a pro nás to bude zase jakoby výdělek, který vrátíme zpět do služeb. Pořídíme za to další ochranné pomůcky pro naše zaměstnance, pro naše klienty nebo můžeme uhradit provoz služeb prostě tam, kde to bude potřeba. S Kauflandem to bylo úplně bez problémů, my jsme jeden den přišli, druhý den jsme měli podepsanou smlouvu, tím vlastně, že už mají zkušenost z Roudnice, měli připravenou smlouvu, věděli přesně, co udělá, takže to bylo úplně bez problémů, bylo to velmi rychlé a příjemné. Roušky z automatu je potřeba před prvním použitím vyprat a vyžehlit. Při obsluze automatu používejte jednorázové rukavice. V sobotu 25. dubna proběhnou v areálu Roudnického zámku farmářské trhy. Od 8 do 12 hodin si zde tedy budete moci zakoupit čerstvé produkty lokálních pěstitelů a farmářů, ovšem pochopitelně za přísných bezpečnostních a hygienických podmínek. Zvolili jsme tuto možnost vzhledem k aktuálním opatřením Ministerstva zdravotnictví, kdy je potřeba dodržet určité rozestupy a další hygienické podmínky a tady ten prostor se nám zdá vyhovující, že jsme schopni toto vše zajistit a určitě tímto děkujem Lobkovicům, že nám to umožnili. Trhy v podstatě budou standardně tak, jako by byly za normální situace, kromě oblečení nějakého, ale budou bylinky, zelenina, sazenice, přijede řezník, pekařka, takže všichni, na které jsou zvyklí, návštěvníci trhů dorazí, akorát prostě budeme mít trošku jiné rozestupy a dodržování hygienických podmínek. Budeme rozdávat roušky zdarma všem, kdo bude mít zájem, a na tomto spolupracujeme i s místní cukrárnou na náměstí, takže i po skončení trhu tuto cukrárnu budeme zásobovat a je možné si v jejich rouškovníku vyzvednout roušku zdarma. První farmářské trhy v Roudnici nad Labem se zatím budou muset kvůli trvání nouzového stavu obejít bez tradičního doprovodného kulturního programu. V budoucnu se s ním ale počítá a do Roudnice se budou trhy vracet každých 14 dní. Farmářské trhy proběhnou už v pátek 24. také na tržnici Felixe Holcmana v Litoměřicích. Od 7.30 zde bude k mání ovoce a zelenina, sadba, mléčné produkty, uzeniny, perníčky, káva a další dobroty. V sobotu 7. března se hráli fotbalisté dospělých SK Štětí první jarní zápas divizní soutěže proti druhému celku tabulky Baníku Souš s výsledkem 1-1, když na penalty byli lepší hosté.
Že to byl poslední zápas letošního ročníku, tušil asi málo kdo. 10. března fotbalová asociace České republiky nařídila hrát utkání za účastí menší než 100 osob a 12. března všechna mistrovská utkání bez rozdílu kategorií přerušila. Další u fotbalové veřejnosti víceméně očekávané rozhodnutí přišlo 7. dubna, kdy výkonný výbor všechny soutěže ukončil. Konečné pořadí tedy platí ke dni 8. dubna. Nikdo v amatérských soutěžích nepostupuje ani nesestupuje. Fotbalová brána pro roční 2019-2020 se zavřela a fotbalisté SK Štětí mohli začít bilancovat. Mužstvo dospělých jako nováček divizní soutěže skončil na 12. místě z 19 body. Vítězem se stal SK Český Brod. Mužstvo bylo odhodláno poprat se na jaře o záchranu, ale vyřešil to koronavir. Začátek soutěže moc nevyšel a na první body se čekalo až do 6. kola, kdy doma hráči Štětí porazili FK Sekolouny 2-0. Od té doby se týmu začalo dařit. Domácí hřiště až na remízu s Arytmou Praha se stalo nedobytnou tvrzí. Body mužstvo převáželo i ze hřišťů soupeře a nebýt nevídané marotky, tak bodů mohlo být i více než těch 18 podzimních. Nejlepším střelcem s 11 brankami se stal Jiří Vokoun. U Jirky se chvilku zastavme. Kromě fotbalu hraje i první futsalovou ligu za Mělník a brzy se stane členem kolektivu Sparty Praha. Je také ve výběru národního týmu České republiky. Za sportovní úspěchy byl v anketě Sportové z regionu vybrán mezi nejlepší sportovce Litoměřicka. Gratulujeme. V zimě se hrálo SK Štětí pod vedením trenérů Jiřího Ransdorfa seniora a Pavla Hoznédla 7 přípravných utkání. Dvakrát vyhrálo, dvakrát remizovalo a třikrát prohrálo. Já když budu moct hodnotit ten podzim a to první jarní kolo, tak si myslím, že jsme neudělali vůbec ostudu divizi, že se nám ten ročník až na některé zápasy v Randýse a v Dobříši nebo v Neratovicích, kde se nám ty zápasy výrazně nepovedly, tak myslím, že hlavně především ty domácí zápasy se nám dařilo. Je škoda, že jsme to nemohli dotáhnout k té záchraně normální cestou, nicméně jsme rádi, že se bude divize kopat Leštití i příští sezónu a zase máme nové zkušenosti. Myslím, že nám ten půl rok první ukázal, že můžeme hrát vyrovnaný partie se všema soupeřema a doufám, že to ukážeme v tom příštím ročníku a uvidíme, co se bude dít. Rozhodnutí nejvyššího fotbalového vedení v nižších soutěžích nepostupovat a nesestupovat se může zdát někomu nespravedlivé. Jiný se zase raduje, že se vyhnul sestupu. Štěčtí v záchranu věřili díky vlastním schopnostem. Na druhou stranu na jaře měli marotku značně pošramocený tým, který se alespoň během nucené pauzy mohl dát dohromady. Kdy se ale opět začne naplno trénovat a hrát, zatím jisté není. Já si dovolím teda hovořit hlavně za A mužstvo, za dospělé. Samozřejmě po vyhlášení zákazů jsme přestali trénovat. Kluci dostali od nás, od trenéru, individuální tréninkové plány. Nicméně teď samozřejmě po zrušení a anulování té sezony čekáme, kdy nám opět dovolí trénovat. A začneme vlastně prakticky se připravovat už na tu příští sezonu. Snad se rozehraje tak, jak má v srpnu. A snad jí dohrám i celou. Pokud se vše bude odehrávat v optimističtější rovině, chtěli by fotbalisté Štětí ještě odehrát pár přípravných zápasů. Některé jsou již předjednané. Začali bychom trénovat tak, jak jsme byli normálně zvyklí. Teda zase budu hovořit za A mužstvo, za dospělé. Já si myslím ale, že se asi budu možná i, nebo můžu mluvit asi možná i za ostatní trenéry ostatních týmů. Asi by se začalo trénovat samozřejmě okamžitě znova, tak jak jsme byli zvyklí, s tím, že bychom třeba dejme tomu ještě do konce toho soutěžního ročníku, pokud by nám to samozřejmě bylo povoleno, tak bychom třeba rádi ještě odehráli nějaký přípravný zápas do konce června a potom bychom začali s normální klasickou letní přípravou. Samozřejmě, jak už jsem několikrát řekl, jsme odkázaní a čekáme na to, jak vlastně budou povolený regule od vlády a tak dále. Pojďme se ještě v krátkosti podívat na výsledky dalších týmů štětského fotbalu. Rezerva mužstva dospělých skončila jako nováček třetí třídy po nepřesvědčivých výkonech na 13. místě. Starší dorostenci také jako nováček ústeckého přeboru získávali body těžce a bylo z toho 11. místo z 13 účastníků. Za to starší žáci se stali přeborníky okresu, kdy získali stejně jako nedaleký Sokol Hoštka 42 bodů. Mladší přípravka postoupila z jedné ze skupiny do jarního finále Elite, které se ale bohužel nemůže hrát.
Nejmladší kategorií ve fotbalovém oddíle SK Štětí je mini přípravka. Špunti ve věku 5 a 6 let se honí za balónem a střílí góly v okresním přeboru. V řadách Sepapu Štětí alias Staré gardy zase naopak nastupují mnozí slavní fotbalisté štětského fotbalu let minulých a že se jim daří, dokazuje i druhé místo v konečném součtu okresního přeboru za neporazitelnými Žitenicemi. Před fotbalovým oddílem SK Štětí je nový ročník 2020-2021. Jsou tu nové výzvy, nové cíle a hlavně chuť po fotbale, která je obrovská. Všichni hráči, fanoušci i funkcionáři věří, že se dá koronavir na ústup a fotbal se zase na české i světové trávníky vrátí v plné síle a parádě. Stračenský les poskytuje útočiště mnoha organizacím při pořádání různých akcí, ale i jako sportoviště, odpočinkový bod nebo i cílové místo výletníků s menšími dětmi. Proto město Štětí dbá, aby hřiště bylo udržované a lidé se sem rádi vraceli. Zvláště teď, pokud je les jedním z velmi vyhledávaných útočišť pro štětské obyvatele. Letošní sezona bohužel slavnostní zahájení turistické sezony nebude, jak je každý rok, kdy se nám tady sejde na 100 turistů, dětí, dospělých. Ale to jsme to pojali tak, teda, že vlastně nebudeme slavnostně otvírat, ale přes zimu nebo přes to jaro jsme začali opravovat interaktivní prvky. Některé jsme vyrobili nové a přemístili tady na hřiště ve Stračí, aby si děti nebo turisti měli možnost si je vyzkoušet ještě před sezónou. Prvky některé jsou ještě ze součástí projektu Zvýšení atraktivita Štětska pro cestovní ruch, který vlastně už je to leto 10 let, takže to, tady je to pucle kouzelnický, je už starý 10 let, který se každou zimu sundává, opraví se, měníme kameny, měníme tam obrázky na těch kamenech, pak tam lanový kvíz, ten už je vlastně nějaký, ten je nově opraven, protože ten jsme měli v lese u skály Mordloch, ale vandalové nám ho neustále ničili a kradli nám lano, tak jsme ho letos přemístili sem. Pak tady máme doskočiště a kousek odsaď pod směrem na Špičák máme Pexeso. A z druhé strany u obce Brocno, tam máme zase takové malé bludiště dřevě. Všechny prvky jsou volně dostupné všem, kteří je při svých cestách lesem potkají. Lesem také vede naučná stezka loupežníka Štětky. Ta se skládá z 21 informačních tabulí, ze kterých se dozvíte něco bližšího a hlavně zajímavého o našem městě. A začíná právě ve Stračenském lese. Víte například, jaký šlechtický rod byl na Štětsku nejvýznamnější, kudy vedly staré kupecké stezky, nebo kdy přijel do Štětí první vlak? Jaké chráněné květiny zde rostou, to vše se loupežnickou stezkou dozvíte. A navíc uvidíte krásnou přírodu a staré památky. Projdete se v polích i po cestách ukrytých mezi skalami v lesích. Navštívíte i jeskyni Mordloch. A tak se po stopách loupežníka Štětky můžete vydat i vy a využít stezku pro zpestření vaší procházky. Nasaďte pohodlnou obuv, svačinu a pití do batohu. Roušky na obličeji a hurá do Stračenského lesa a možná i ještě dál. Skalní města, unikátní geologické útvary, strmé stěny, rokle a soutěsky, říčky i krásná údolí, hluboké lesy i kaňony Labe. Tím vším je České Švýcarsko, jedinečná krajina, kterou vytvořila příroda na Děčínsku. Jako národní park bylo vyhlášeno v roce 2000, jeho symbolem je nejznámější skalní útvar Právčická brána. Má status národní přírodní památky a jde o největší pískovcovou skalní bránu v Evropě. Výchozími nebo naopak cílovými body, či jen zastaveními na trase, mohou být města a obce, počínaje Děčínem přes Hřensko, Chřibskou, Brtníky, až třeba po Jiřetín pod Jedlovou. Všude tam můžete obdivovat nejen krásnou přírodu, ale prohlédnout si i historické památky, lidovou architekturu, navštívit rozhledny, muzea i kulturní akce. České Švýcarsko je krajinou, která uchvátí každého.